Ano. Tak krásný dobrý večer ze světa kolem nás. Dneska máme neděli 26. listopadu a máme tady pokračování pořadu s Vladanem Kociánem, Danem Blahutem. V minulém díle o historii jsme se dostali k otázkám, jak se vymanit z otrokářského života, kde spravedlivě, aby jsme mohli žít spravedlivě, aby každý mohl žít a pracovat tak, aby nebyl otrokem ani otrokářem. Tato myšlenka nevede k jinému myšlení než k marxistickému. A proto, jak jsem vám minulý týden slíbila, chtěla bych tady přivítat mého dnešního hosta. Je to velice moudrý, vzdělaný muž s velkým M, filozof, historik a člověk, kterého si velice vážím. A především je to odborník na Karla Marxe, pan doktor Josef Skála. Dobrý den. Hezký den všem, včetně krásné moderátorky. Děkuji, že jste přišel do našeho vysílání. Já bych tady chtěla přivítat samozřejmě i kluky, kteří se nehlásili. No, přejeme pěkný večer, tady Dan Blahut. A Vladan Kocián, taky přeji všem posluchačům krásný a příjemný zážitek. A doufám, že spolu proplyneme nějakým způsobem k tomu, aby jsme si to objasnili trošičku víc, to naše téma, nebo možná témat, to ještě nevím sám. Dobře. Jak už jsem řekla v minulém díle, jsme se bavili o tom, zda by bylo možné, reálné, vytvořit komunitu, která by se rozrostla dál, ale byla by to na tom spravedlivém systému. Já myslím, že Marx, který napsal Kapitál, tam rozváděl spoustu spravedlivých věcí. A já bych chtěla poprosit pana doktora, jestli by nám k tomu mohl říct nějaký úvod. Děkuji moc za pozvání především. Děkuji za to, že vás zaujalo téma Karel Marx a jeho přátelé, kolegové a také jeho pokračovatelé, předpokládám. Na tu otázku vstupní musím reagovat krátce zhruba takto. Někteří z předchůdců Karla Marxe, například Robert Owen, což byl podnikatel britský, který měl velmi ušlechtilé záměry, vytvořil ve své továrně v Británii mnohem spravedlivější podmínky, než byly v širém okolí. Zkrátil pracovní dobu, nedopouštěl bídu u svých zaměstnanců, jejich rodinných příslušníků a podobně. A dokonce potom vydělal nějaké peníze a založil podobnou kolonii ve Spojených státech. Ale bohužel to skončilo tak, jak to asi skončit muselo. Ten jeho spravedlivý projekt se z toho okolí prostě vymanit nedokázal. A to okolí ho semlelo. Robert Owen skončil jako velmi chudý muž, přestože když začínal v Británii, tak se i mnozí šlechtici jezdili dívat na tu jeho farmu, když to tak řeknu. A svým způsobem ji oceňovali, že například zakázal dětskou práci, která byla tedy naprosto běžná. Přesně řečeno, připouštěli pouze od určitého věku a v omezeném čase zajistil, že ty děti prostě chodily do školy, což v tehdy Británii vůbec nebylo pravidlem a tak dále. Čili je to hezký sen vymanit se z kapitalistického obklíčení a pěstovat nějakou vlastní komunitu, rozvíjet nějakou vlastní komunitu, která by se řídila úplně jinými pravidly. Ale žel se to takto zatím nikdy nepodařilo a obávám se, že se to ani nepodaří. Čili nezbývá, než se pokusit tý cestou, která se už jednou odehrála, tedy svést boj o politickou moc, vyhrát v tom boji a začít posouvat věci spravedlivým směrem. Což samostatně v malé zemi, jako je Česká republika, by asi nedopadlo dobře, protože by nás semlelo okolí, semlela by nás vnější přesilovka. Zatím se to dařilo v zemích, které byly dostatečně velké a mohly se ubránit, třeba vím, Rusko, Čína a tak dále. A teprve, když vznikl takový poměr sil ve světě, že ty mocnosti západní nemohly diktovat svoji vůli beztrestně, tak pak bylo možné za určitých okolností rozšířit ty území,
na kterém se lidé vydali za hranice kapitalismu. Československo bylo jednou z nich. Takže úvodem asi tak. Dobře, děkuji, pane doktore. Ještě bych měla na vás jednu otázku, než předám slovo Vladanovi. V jakých podmínkách tehdy žil Karl Marx, nebo respektive co ho vedlo k tomu napsat Kapitál? Musel mít nějakou vizi? Určitě. U něj je to o to obdivuhodnější a zároveň tím způsobem zákonitější, že on sám, když už padlo slovo kapitál, měl velice příznivý sociální kapitál, jak se tomu dneska říká. To znamená rodinné prostředí, do kterého se narodil, ve kterém vyrůstal a mohl dělat úplně jinou kariéru. Mohl třeba po tátovi být nějakým významným advokátem a činitelem státní správy, žít si, podstatně lépe než drtivá většina lidí v místě, kde se narodil. Ale on se rozhodl, že půjde cestou jinou a svoje obrovské vzdělání, skutečně obdivuhodné, dokázal vložit do koncipování programu přeměny společnosti z kapitalistické prostě vinou, ve spravedlivější, říkejme třeba postkapitalistická dnešním jazykem. A prošel několika fázemi vývoje názorového, tam u toho ještě, pardon, když jsme u toho sociálního kapitálu, tak on si i vzal za ženu velice moudrou a pohlednou šlechtičnu, Jenny von Westphalen, která pocházela dokonce z urozeného, jak se tehdy říkalo, prostředí. A její třeba bratr byl ministrem pruským a v roce 1848 dokonce premiérem a tak dále. Čili by to lidé velmi vysoce postavení. A ta Jenny von Westphalen, což je třeba obdivovat také, nebo já to tady obdivuju, se mohla rozhodnout také úplně jinak. Oni se do sebe zamilovali a ona byla připravena s ním podstoupit velice nelehkou životní cestu, kdy se museli stěhovat xkrát, a to nejenom v jedné zemi, ale vystřídali Německo, Francii, Belgii, znovu Francii a nakonec po porážce revoluce v letech 1848-1849 se odstěhovali do Británie, kde ta vláda a státní moc byla ochotna tolerovat přítomnost člověka, který dával jasně najevo, že jaksi je buřičem proti kapitalismu. A pokud je o jeho názorový vývoj, tak on stačil již v velmi mladém věku vstřebat obrovské množství fakt informací, podnětů, zejména ze tří takových směrů myšlenkového vývoje. První byla filozofie. On sám napsal pozoruhodnou diplomovou nebo disertační práci o rozdílu mezi přírodní filozofií Demokritovou a Lukreciovou, což samo o sobě už je porce veliká. A dokázal se zahloubat do antické filozofie, středověkých filozofických směrů, až po osvícence, nebo humanisty, renesanci, osvícence a francouzské materialisty 18. století a tu klasickou německou filozofii, která vrcholila dílem Georga Wilhelma Friedricha Hegla. Dokázal si osvojit celou, řekl bych, trajektorii vývoje ekonomického myšlení od antiky přes Colbera a další myslitele tohoto typu přes, nebudu zdržovat těmi detaily, prostě až po klasickou anglickou politickou ekonomii, tedy zejména Adama Smise, Davida Ricarda. A dokázal také si osvojit celou tu obrovskou, řekl bych, kaskádu vizí spravedlivější společnosti. Počínaje zase renesancí humanismem přes Thomase Morea a další prostě vizionáře středověku až po lidi, jako byl Fourier, Saint-Simon a další. To všechno prostě ve své hlavě přetavil do dvou velkých objevů. I první bylo materialistické pojetí dějin.
do té doby všichni vykládali dějiny, takže se události odvozovaly od záměru toho či onoho vojevůdce, krále, imperátora a tak dále. A on dokázal odvodit dějinné pohyby z toho, čeho se skutečně odvíjí v poslední instanci. To znamená z produkce a reprodukce reálného života, jak on říká, z ekonomických vztahů. Můžeme si to pak vysvětlit do detailu. A druhým jeho velkým objevem byla teorie nadhodnoty. Kdy prostě dokázal odhalit skutečné příčiny toho, proč společnosti od otrokářské až po kapitalistickou jsou odsouzeny k tomu, aby nakonec byly nahrazeny něčím spravedlivějším, protože odsávají nadhodnotu z cizí práce a zahánějí společnost do ekonomických rozporů, které potom vedou ke krizím a tak dále a tak dále. To všechno Marx dokázal za svých 65 let, pouhých 65 let života. Dokázal to přesto, že ho trápily roztodivné choroby. On měl nepříliš zdravá játra, měl i určité kožní problémy, jakýsi karburunkly a tak dále. Někdy chudák musel psát ve stoje, protože se mu to vyrazilo v místě, kde si sedáme a nemohl si ani pořádně sednout. Jezdil se léčit ke konci života i do Karlových varů, ale to jsem se rozpovídal moc do šířky. Čili on měl vizi a už to nechá, pojďme si radši povídat interaktivně. Já, když pomenu veškerý to vzdělání, který samozřejmě měl, protože o tom není pochyb, nemohl by napsat takový velký díla, ale já si myslím, že především myslel srdcem, protože ta doba, v který žil, nebyla vůbec lehká. A když viděl kolem sebe, co se děje, tak když člověk myslí srdcem a chce opravdu tu spravedlivost, tak má přesně takovýhle myšlení. A když si to vezmeme, že na dnešní dobu, že když máme inovace, tak k čemu nám jsou inovace, když stejně ty léky nemáme a stejně jsme se vrátili o 100 let zpátky. To je správný postřeh. Ano, on podal v Kapitále s velkým K, což je gigantické dílo, on sám stačil vydat pouze první díl, ten má v češtině nějakých asi 800 stránek. Druhý a třetí díl už vydával Friedrich Engels, jeho celoživotní souputník. A čtvrtý díl fakticky, to je teorie o nadhodnotě, vydával Karl Kautsky. Ale k jádru té otázky. Ano, kapitalismus se tehdy nejvíc vyvinul ve Velké Británii a tady pomáhal Marxovi i Engels, který se tam nastěhoval už ve svých 22 letech. Jeho táta byl majitelem fabriky v Barmenu v Německu, ale také v Manchesteru. A Engels jako mladý chlapík, kromě role jakéhosi manažera prostě toho podniku vlastního táty, procházel tou Británii pěšky tehdejšími dopravními prostředky a sbíral autentická fakta o tom, jak tehdy lidé žili. A doložil, že pro drtivou většinu tehdejších dělníků byl přechod z dřívějších podmínek, to je někde na venkově, ať už byli malí řemeslníci nebo zemědělci, nebo prostě měli jakési vlastní zdroje obživy, byť velmi skromné, tak byli vrženi do podmínek, které je srazily podstatně níž, než byli předtím. Jim nezbylo, než prodávat svoji pracovní sílu. Žili mimořádně nuzně, často ve špíně, zimně, s velmi špatnou stravou. A Engels v knížce památné z roku 1845, která se jmenuje Postavení dělnické třídy v Anglii, která také inspirovala Marxe potom, popisuje třeba tak drastické věci, že ženy, které pracovaly masivně tehdy v těch fabrikách, tak často nestihly odvolit, když byly těhotné, tak nestihly ani doběhnout někam jinam a porodili svého potomka přímo v té továrně. A když zůstali doma déle než 4 dny po porodu, tak se pan továrník zlobil, jak pak to ta předchozí to zvládá přijít už za 4 dny. Tak to jsou věci úplně neslýchané. Já myslím, že ano, pane doktore, já bych vás chtěla poprosit, jestli by bylo možné, kdybychom si spolu udělali pořad třeba vyloženě na tohleto téma, protože například já mám doma knihu Revoluční
dějiny hnutí na Jablonecku, kde se přesně popisují tyhle ty věci, kolik ty děti brali peněz, kolik ty ženy brali, a opravdu se tam popisují šílené věci. Takže to bychom zašli úplně někam jinam a já bych chtěla dát slovo Vladanovi. A kdyby bylo možné, ráda bych s váma udělala nějaký takovýhle pořad. Určitě, uděláme velice. Ježišmarja, to jsou zajímavá témata, hrozně rád se toho zúčastním. A já mluvím asi moc do široka. Klaďte mi nějaké otázky a já se pokusím mluvit lakonicky. Dobře, já bych teď poprosila Vladana, aby nám řekl vlastně tu svoji myšlenku toho, protože jsme ho ještě nepustili ke slovu, takže se vám omlouvám, chlapci. Řekněte nám svoji myšlenku. Já myšlenku neslyším, nevím, jak vy. No, já taky ne. Já taky ne. A oni tady asi ani nejsou, takže nevím, co se stalo, tak jestli redakce to nějak vyřeší, jestli nevím, jestli mi nevypadl třeba internet, takže my asi budeme pokračovat teda dál v tom. Máme nějaké účastníky další, když není Vlada na ten druhý? Účastníky tady máme. Já taky neslyším. Taky neslyším. Václave, Vladan tady bohužel není. Vladanovi to asi vypadlo. Takže já bych teda pokračovala tedy zatím, než se kluci tady objeví v té naší myšlence toho, jak to vlastně ten Marx myslel, protože já si myslím, že on to myslel opravdu spravedlivě. Bez jakýchkoliv škol, bez jakýhokoliv jako intelektu, bych řekla, že to myslel opravdu spravedlivě, protože... Pardon, skočil jsem do řeči. Už tady máme Vladana, takže Vladane, máš slovo, ty jsi nám vypad, já jsem se úplně zalekla. Prosím tě, Vladane, řekni nám svoji myšlenku. No, byla to trošku a u nás taková horká chvíle, jelikož dneska bojujeme trošičku s napětím, tak... se nám při druhém noďasu napětí trošičku snížilo a vypadlo na Wi-Fi na chvilku, tak jsme to museli trošičku restartovat všechno. To jsou takové ty úskaly těch asi systémů, které jsou, se snaží být nezávislé na zdrojích. Neboli na společnosti, která nás vlastně zrodila. Já se nebráním tomu, že vlastně pocházíme z té společnosti, která je naší kolébkou, ale má cesta byla formována právě tou touhou po nějaké svobodě, po nějaké jiné akci. To je vlastně takový příběh, který jsme vysvětlovali, myslím, v tom prvním díle. A ten první díl byl o tom, že jsme chtěli představit celkově ten náš projekt, který vlastně se má zabývat svobodou jednotlivce. Ale ten jednotlivec vlastně je neustále součástí té společnosti, takže tam vzniká vlastně vazba mezi společností a jednotlivcem. Je to takové to rozhraní. A z hlediska vlastně zkoumání té bukvice jsem zjistil, že vlastně jedinec bez společnosti nedokáže žít, protože společnost vytváří toho jedince a zase naopak společnost je tvořena těmi jedinci. Je to takový propletenec, který vlastně nám určuje potom takovou tu sounáležitost, vlastně takové to propojení, tu spolupráci a zdá se, že vlastně na nás jsou vyvíjeny určité tlaky, kde ta spolupráce začíná váznout. A to je vlastně předmětem, proč jsme se dostali vlastně k tomu, že jsme začali přemýšlet aj o malé komunitě, která bude zkoušet žít. To je jakoby, můžu to říct takhle, že je oddělená od systému, protože se snaží mít vlastní zdroje, ale z druhé strany si pevně silně uvědomuje tu spojitost právě s tou společností neustále, s tím Matrixem, že jsme součástí jeho a že vlastně jsme si řekli, že bychom si přáli pochopit vlastně toho, kdo vytváří ten program do toho Matrixu. Aby jsme byli, jak to správně nazvat, Dané, ten programátor nebo ten, co vytváří ten Matrix, toho tvůrce, aby jsme my vlastně byli ti tvůrci toho Matrixu.
aby jsme nebyli vlastně ti jenom, co budou součástí a konzumenti, ale aby jsme byli tvůrci. Protože tvořivá energie a tvořivost je vlastně asi to nejlepší, co tady můžeme dělat. Máš tomu něco ty? No, já bych možná právě ještě řekl celkově, asi je dobré, když to zazní v každém tom pořadu, že právě proč jsme to vůbec celé začali takhle komponovat a proč se o tom bavíme, je důvod, že současný celý ten asi světový systém přichází do nějaké krize, to asi všichni nějak vnímáme a každý takový bod vlastně, takový zlomový je vlastně zároveň příležitostí. Že buď právě můžeme se začít bavit o tom, a to je i ta naše snaha, hledat nějaké nové společenské systémy. Máme tady jakoby z historie spoustu příkladů toho, co fungovalo, co nefungovalo. Vidíme, jak to funguje nebo nefunguje dnes. A snažíme se právě rozpoutat debatu o tom, jestli je možné začít vytvářet společnost, která by vlastně fungovala na jiných principech, než je to běžné v dnešní době. Tak jak říkal Vladan, základem by měl být vlastně svobodný jednotlivec, kde je vlastně kladen důraz na tu jeho jedinečnost, aby mohl vlastně vyrůstat v podmínkách, kdy se může vlastně plně rozvíjet jako samostatná bytost a zároveň vytvořit i svobodnou společnost, která právě umožňuje těmto jednotlivcům vlastně v té společnosti rozkvétat, tvořit a mělo by to být právě postaveno hlavně na spolupráci těch jednotlivců, kteří potom vytváří tu společnost. A myslím si, že už doba skutečně nazrává k tomu, že bychom se v rámci vlastně celého našeho světa měli začít bavit o tom, že skutečně tady žijí lidské bytosti, které by měly mít zajištěny svou důstojnost. A vidíme, že ať už existují ve světě různé vlastně politické systémy nebo ideologické systémy, tak vlastně zatím se nikomu, přesně jak říkal pan doktor, nepodařilo vlastně dosáhnout té úplné spravedlnosti v té společnosti. A myslím si, že ta debata právě o tom, jak k tomu můžeme dospět, je prostě na snadě. Začít se bavit o tom, nebo teď předám slovo. Já jsem jenom chtěl uvést vlastně, že my jsme se v tom druhém díle, možná, že i v prvním, jsme se bavili o tom kopném právu. A jestliže nemáme ani dneska historické podtexty nebo záznamy, že by to kopné právo někde fungovalo, tak se bavíme možná o nějaké fikci, ale celý tento proces vlastně toho současného světa, ten právní je stejná fikce, je ta samá fikce, jo. Protože Matrix vlastně sám o sobě tvoří vlastně film, je to taková fikce, která se vám tady promítá. A vlastně my jsme součástí, my každý jako jedinečná bytost, ten jedinec jsme vlastně součástí té herecké scény. Ale k tomu kopnému právu, že mě kdysi dávno, a na to navážu teďka, že kdysi dávno mě oslovila taková zajímavá knížka, malá, útla, není toho moc na čtení, a jmenuje se to Zelená kniha. Já nevím, kolik posluchačů jste oni slyšeli o té Zelené knize. Existuje film Zelená kniha, si mě zdá, nebo... To je něco jiného. Nebo něco, jo, že můžete to najít jakoby pod jiné věci aj. Ale důležité je, že když začnete vyhledávat, tak tam musíte ťuknout aj takové jedno jméno, co jednoho jakoby diktátora, a to je Muhammad al-Kaddafi, který vlastně tu Zelenou knihu napsal. A on tam vlastně směle píše o tom, že to je třetí teorie třídní společnosti a popisuje vlastně společnost možná, což já jsem vlastně právě nebyl v té Libii, nevím přesně, jak tam bylo, ale nějaké články jsem kdysi četl, tak popisuje vlastně společnost, jak by měla fungovat. A velmi, velmi blízce je to propojeno k tomu marxismu, a velmi blízce je to taky propojeno do toho kopného práva. Což je ta část, která nás celkem jakoby oslovuje, protože se my domníváme, že pro nás je důležité vlastně tu společnost nejenom, že budeme znát teorii nebo nějaké poučky nebo představy, jak se to dá žít, ale že budeme hlavně
že budeme hlavně mít nástroj, kterým účinně můžeme vytvořit tuhle společnost. A on to tam popisuje právě v té knize. A... Ano? Tak dobře, promiň, já tě nechám mluvit, já jsem myslela, že jsi skončil, já jsem se chtěla zeptat pana doktora. Ano, klidně můžeš. Klidně můžeš. Dobře, tak já jsem tam pana doktora, jestli zná tuhle tu knihu. Já jsem se dokonce viděl s jejím autorem, byl to zajímavý zážitek. Já jsem v 80. letech byl lídrem světové studentské organizace o 40 milionech členů, pak jsme to ještě rozšiřovali, tak jsem měl tu čest pohořit asi se 40 zhruba hlavami státu a premiéry a podobně. A Muammar Kadáfi byl jedním z nich. Byl jsem v Libii v Tripolisu na oslavách výročí revoluce a pak jsem s ním měl možnost hovořit. To byl velmi svérázný člověk. Ta země byla svérázná, ona byla bohatá na přírodní zdroje, že jo, ropu, plyn. Muammar Kadáfi nesporně velmi povznesl životní standard Libijců. Dokonce to bylo tak daleko, že tam bylo za prací, tam se přistěhovali lidé z chudší zemí, až po Pakistán a Bangladeš a podobně. A byl to velmi převratný vývoj. Muammar Kadáfi byl, říkám, i svérazný, já jsem se musel velmi ovládat. My jsme v tom stanu spolu diskutovali, on nosil pořád tmavé brýle. Byl to takový, jako cizině potrpěl na to, že je fešák, tak měl taková gesta a podobně, já jsem se musel velmi ovládat, abych se třeba nesmál místy, ale to nechci zlehčovat. Muammar Kadáfi byl mimochodem velmi brutálně zavražděn, to možná víte, omlouvám se Kateřině. Já to nevím, třeba. Já bych to... Způsobem, který je opravdu jako šílený. Když začalo to takzvané arabské jaro v roce 2011, pokud je paměť nešálí, což byla inscenace chaosu na export z jisté zaocenské velmoci dirigovaná, tak to spustili v Sýrii, že jo, proti Bašáru Asadovi a v Libii proti Muammaru Kadáfímu a těmto vládám, aby rozkolísali ty země a zejména ty, které nezobali z ruky stříčku Samovi, tak jim tam způsobili veliký prostě rozruch. No a nakonec ten Muammar Kadáfi byl přistrčen zvláštními službami jistých západoevropských zemí do rukou takových vyslovených fanatiků. A teď se omlouvám za autentický detail. A oni ho zabili tím, že mu vrazili bodák do žitního otvoru a takhle ho prostě zabili. Jo, něco příšerného. To jako jsou z toho fotografické záběry existovaly, kde on chudák trpí a tak dále. Čili taková máme demokraty, kteří prostě se umí vypořádat s těmi, kdo jim jaksi stojí v cestě. A ta knížka je, vrátím se od hororu strašlivých v té knížce, ta knížka je, jak bych to řekl, to je teorie takzvané Džamahirie, to znamená jakéhosi všelidového státu, kde všichni neustále ovšem diskutují a nakonec nějak rozhodují kolektivně. Jakýsi permanentní plebiscit. Tak samozřejmě tak to neprobíhalo v praxi, to není ani možné, že v zemi, která má miliony lidí, by to takhle mohlo probíhat. Nicméně Muammar Kadáfi jako velmi mladý chlapík se postavil do čela vojenského převratu, který dokázal vládnout, tehdy mu nebylo snad ani 30, pokud mě paměť nešálí, no a tak tehdy byl velmi nižší šarží, on byl, myslím, že ani plukovník tehdy nebyl. No a takhle to, ale nechme stranou zelenou knihu, můžete si samozřejmě přečíst, jak mání, zní, sotva pochytíte inspiraci, jak to udělat třeba v Evropě, jo, to je kniha šitá na míru zemím, kde jsou významné kmenové formy organizace společnosti, tedy ještě předkapitalistické, feudální svým způsobem, kde ty kmeny, to tribalistické struktura společnosti, vedou k tomu, že mají svoje starší a s těmi je třeba nějak vyjít a tak dále a tak dále. V Evropě jsme podstatně dál, to těžko bychom se mohli takhle fotograficky či faximilně inspirovat, ale já bych se možná dostal k tomu, o čem oba dva gentlemani se zmiňovali. Je to velmi sympatické, že hledáte cestu, jak se proklestit ke spravedlivější společnosti. A pochopil jsem, že máte takový sen, na který já jsem už reagoval v úvodu, který obávám se, že není příliš reálný.
jestli by to nešlo si vytvořit jakousi enklávu, ve které bychom se vykašlali ve všechny ty hlupáky, co nám poručují z moci úřední a co nám vnucují věci na velmi nepříjemné a dokonce nás poškozující a ohrožující. A že bychom se někde jako začili na určitém území a tam si žili po svém. No, možná kdybychom si někde, kdybychom osídlili nějaký ostrov někde, já nevím, daleko od Evropy a tam jako Robinsoni kolektivní začali co si dávat takové dohromady, že by to bylo třeba i zajímavé, ale všichni víme, že v 21. století prostě člověk závisí na určitých technologiích a jiných, řekl bych, předpokladech. Od nich se odstřihnout úplně lze velmi obtížně a asi by nikdo ani potom netoužil. Čili nezbývá, než se zabývat otázkou, jak se měnit, proměnit naše životní podmínky ve spravedlivější. A to nás bohužel, ať se to komu líbí nebo ne, vede znovu k otázce, kdo má v rukou nejenom politickou, ale ekonomickou moc. Komu patří existenční prostředky? A dneska je to ve světě tak, že, a to není, nepíšu jenom marxisty, to píše například britská Oxfam, organizace, která se zabývá tím jako rozdíly mezi bohatými, chudými a tak dále, vydává velice alarmující zprávy rok co rok, že kolem 3 000, teď to číslo hlavy vám přesně neřeknu, do 3 000 velkých zbohatlických dynastií vlastní téměř všechny klíčové existenční zdroje této planety. Ty lidé by se vešli kápat teda těch rodinných dynastií, by se, jak já říkávám někdy položertem, vešli do většího vlaku, třeba by někteří neseděli, ale vešli by se tam. 2500 nebo 600 nebo kolik, to se dá našlapat do jednoho vlaku. No a oni poroučejí světu a prostě podřizují svým vrtochům své honbě za ještě větším bohatstvím a mocí podmínky našeho života. Ta moc se neustále koncentruje ještě víc a víc nad hlavami, řekl bych, vlád a parlamentu a tak dále jednotlivých států. Možná jste zaznamenali, že před několika hodinami Evropský parlament odsouhlasil výzvu, aby bylo zrušeno právo veta v Evropské unii, to znamená, že například česká vláda by už neměla vůbec vliv na ani česká jakákoliv státní moc, zastupitelská demokracie a podobně, na některá rozhodnutí týkající se migrace, zahraniční politiky a klíčových zdravotnictví, prostě klíčových, řekl bych, parametrů a aspektů našeho života. A ti troubové, co sedějí v tom Bruselu, prostě by poroučeli přes hlavy dokonce vlád. My teda na neštěstí taky nemáme moc moudrou vládu, ale jo, a vnucovali by nám věci, které ve finále nevycházejí z jejich hlav, ale které jim prostě diktují, diktuje ten deep state a diktují to ty nejmocnější oligarchové, prostě globální, a ty nejsou Češi, jo, to jsou jiní lidé, a tuším, odkud především pocházejí. Nezbývá, než se zabývat tím, jak změnit podmínky ekonomické a politické moci. Ve finále to začíná tím, komu patří ty existenční prostředky. Vezměte si Českou republiku, jako malé hřiště, už nebudu se zdržovat tady, jednu ilustraci. Loni se většině lidí u nás život zhoršil. Reálné příjmy drtivé většiny našich spoluobčanů, včetně nás, pokládám všech, se snížily. A 3 bohatlíci si namastili kapsy, jeden o 62 miliard, jmenuje se Andrej, ten druhý o 80 a něco miliard, přibylo jako za pouhý rok. A ten se jmenuje Pavel a ten třetí se jmenuje, myslím, že Daniel. A třetínský teda, ten se nabalíkoval o více než 100 miliard korun. Jo? Tak každý asi se mnou bude souhlasit, že to nebylo jejich genialitou nebo jejich usilovnou prací, pač to se nedá vydělat přes 100 miliard usilovnou prací. Prostě je to tak, že jim patří moc, nebo že mají v rukou moc nad některými zdroji, no a v našem případě jim velmi pomohlo například to, že sice vyrábíme elektřinu za několik desítek haléřů kilowatt hodinu, díky tomu, že jsme si postavili za socialismu velice výkonnou energetiku a velice rentabilní energetiku, no jo, ale někdo zařídil tak, že
ten ČEZ prostě má svoje akcionáře a i ty další firmy, no a oni to vytočili tím trikem i přes Lipskou burzu, že mohou prodávat tu elektřinu za mnohonásobně víc, přestože proto neexistují žádné objektivní důvody. Oni to zdůvodňují tím, že Německo se zbláznilo a že tam prostě zavírají jaderné a uhelné elektrárny a jde se tam na ty takzvané obnovitelné zdroje a odvozují cenu naší elektřiny, která je vyráběna velmi rentabilně a máme ji tolik, že ji můžeme vyvážet, tak ji vyvážíme, od ceny elektřiny z těch větrníků a těch solárů někde v Německu. No a to je jaksi hra s nulovým součtem, to znamená oč víc platíme my za elektřinu přímo, anebo přes jako daňoví poplatníci, protože stát dotoval, neustále ještě do jisté míry dotuje ten rozdíl na 6 korun a tak dále, no tak někdo to odnáší celé, to jsou miliony Čechů a také podniky a tak dále, no a tihleti chlapci toho prostě mají desítky a desítky miliard, plus američtí investoři a jiní zahraniční investoři a Němci a tak dále. Čili nezbývá, než změnit poměry v ekonomické sféře, než zavést ekonomickou demokracii, než vzít tuto moc naprosto ničím neodůvodněnou z rukou nepovolaným, kteří to dokonce dovádějí prostě do krizí a tak dále, a vytvořit takový systém, kdy, jak Marx hezky napsal, svobodný rozvoj každého bude podmínkou svobodného rozvoje všech. Ustalo té větě přemýšlet, to je mimořádně moudrá věta. Ona reaguje na to, co jste jeden z vás řekli asi před hodinou. Mluvím zase příliš dlouho, pojďme dále. No já s tím jako naprosto souhlasím, protože bez revoluce žádná změna nenastane. Ale musí to být ta správná revoluce. Musí to být s těma správnýma lidma. A spravedlivý život může být jenom, to si myslím já, jako nejsem v žádný straně, takže já si myslím, že všechno musí být státní, aby bylo všechno spravedlivý. Jinak to nejde. Musí se upřednostňovat státní naše zemědělci, ne cizí. Musíme prostě myslet jakoby pro blaho našeho lidu. Ale tady je jasně daný to, že za nás rozhoduje úplně někdo jiný. A všechno, co dělají, dělají proti nám. Protože to, co se dělalo minulý týden, to si myslím, že se snad neudělalo v našich dějinách ještě jako vůbec. Takže o tom až potom. Takže prostě tak to je. Jako musí, všechno musí být státní. Jinak prostě nejde to, aby to bylo spravedlivý. Tak si to myslím já. To je hezká vize a správný cíl, jenže cesta k němu nevede automaticky. Prostě ti, co mají v rukou ekonomickou moc, ergo i politickou moc, tak se samozřejmě nevzdají dobrovolně. Jestli kapříci si nevypustí rybník, jo. Ale dnes jejich turecké hospodaření obnažuje, řekl bych, celé nahotě, čemu vlastně jsou nám dobří a ne nám, ale obnažuje jejich impotenci. Řídit společnost ne vůbec spravedlivě, ale alespoň jakž tak racionálně. Rozhledněte se kolem sebe. Vždyť zdravotnictví se řítí do fáze, kdy lékaři sami říkají, no bohužel, jako když se nezavede nějaké placený servis, no tak dobře, sice bude neplacený formálně, ale budete čekat roky na operaci, jo, protože a tak dále. Ministr není schopný sehnat ani penicilí. To není proto, že by zdědili nějaký nefunkční systém. To je proto, že ten systém je prorostlý. Chapadly korupce a nadvlády privátní chamtivosti nad veřejným zájmem. Jo, v těch nemocnicích prostě vládnou stále víc různí agenti farmaceutických firm, korumpují různé ředitele a tak dále. A tak dále. Se to vyprávění mohlo pokračovat velice dlouho. Je normální, aby se životní úroveň lidí už v
čtvrtým rokem v podstatě snižoval. A je normální, česká ekonomika se nebyla z toho doškrábat ani na úroveň před tím covidovým šílenstvím. Podobných otázek bych mohl položit prostě spoustu. No, ano, pane Petr, to je přesně ono. Ano, kam, musíme přemýšlet. Ano. Pardon, skáču do řeči. Ne, pořádku. Ano, my jsme prošli teď dvěma systémy. A my bychom se měli, no vlastně třema, i když vlastně ten třetí si nemůžeme vlastně nikdo pamatovat, ale můžeme se ho dočíst, jakoby. My bychom se měli z tohohle poučit. Kde nám vlastně bylo nejlíp, jako tomu lidu. Naši rodiče v 89. cinkali, že chtějí svobodu. A kam jsme to došli? My vlastně dneska nemáme zubaře, my nemáme vlastně ani normální lékaře, my nemáme školy, my nemáme nic. No, o naše důchodce není postaraný, důchodci jsou nucený žebrat. To je ostuda těch, co nám vládnou, jak si tohle to můžou dovolit. To je něco neskutečného. To jsou lidi, kteří opravdu poctivě pracovali 40 let a kteří si zaslouží, aby klidu dožili bez jakýchkoliv starostí. A oni si doma nezatopí, když ještě mají ten domov, ale oni je nevezmou ani do těch domů důchodců, protože ty domy důchodců jsou daleko dražší, než oni mají důchod. Tak co potom ty lidi? To je prostě něco neskutečného, jak se ta vláda chová k lidem, který se to absolutně vůbec nezaslouží. Je to tak, když už je řeč o důchodcích, o seniorech, tak jsou důchodcí zítra. Mám tu čest moderovat Institutu České levice, kterému řediteluji, velmi zajímavou panelovou diskuzi o čtyřech vstupních proslovech profesora Vostatka, což je velký ekonom, budete se divit možná, Vlastimila Tlustého, tedy muže, který byl ministrem financí za ODS, a dneska jako ODS velmi kritický nebo k její vládě, Jany Simonové, což je velmi zdatná ekonomka, také diplomatka v minulosti, pracovala v OSN i v aparátu a když Honza Kavan byl předsedou Valného shromáždění OSN, tak mu celou tu agendu připravovala a režírovala. A čtvrtým je Pavel Kalenda, což je sice seismolog a geofyzik, což někdo by řekl, že má k tématu daleko, ale budete překvapeni, jak je velmi dobře připraven na toto téma. A nazval jsem to provokativně Seniory okrádá jen impotentní vláda. A tam se budeme zabývat tím, že nejenom, že to je velmi nespravedlivé a v podstatě protiústavní a protizákonné, co se děje drtivě většině seniorů, kdy prostě jsou upírány prostředky, na které mají nárok prostě podle valorizačních schémat schválených již v minulosti. Ale budeme se zabývat i tím, jak tento útok na důstojný podzim života dál mrzačí celou ekonomiku, protože je notoricky známo, že právě seniori jsou skvělá, abych tak řekl, kupní síla. Seniori nemají ve zvyku někde křečkovat peníze, ne, oni prostě nakupují nejenom pro sebe, nakupují pro broučata, pro děti prostě a tak dále. Je to jejich styl, takové v Německu jsou seniori považováni za úplně nejlepší, řekl bych, součást populace z hlediska maloobchodního trhu. No, tak je to takhle a zase jsem se rozpovídal o seniorech, ale přátelé, pojďme přemýšlet nad tím, jak se dostat k té změně. Jo, to můžeme si zanaříkat, máme pravdu, asi se v tom shodujeme, ale pojďme přemýšlet o tom, kudy ta cesta vede. Kateřina se tady zmínila o tom, že jsme prošli několika systémy, dobře, já krátce aspoň. Ano, já jsem se narodil nikoli do této společnosti, ale do socialistického Československa, tehdy ještě ani lidově demokratického. A mám velmi autentické osobní vzpomínky na to, prostě, jak jsme tehdy žili. Narodil jsem se nedlouho po válce, tam stále ta země byla ještě poznamenána nemálo následky té války a pochopitelně tím, jak se žilo u nás za první republiky, dneska vynášené do nebes jako nějaký raj na zemi, žádný raj to nebyl. A my jsme tehdy, možná tomu nebudete věřit, vy mladší, měli v hlavě takovou, aniž bychom si to museli racionálně zdůvodňovat, velmi oprávněné přesvědčení, že příští rok se bude žít lépe než letos
A ten další rok ještě lépe a takhle, že to půjde pořád nahoru. Jo, to bylo všeobecné mínění a bylo naprosto oprávněné. A my jsme prošli gigantickou proměnou společnosti od lidí žijících často 3 generace v jednom bytě, tisnících se, jo, byl, tam spali po 2, po 3 v jedné místnosti, nebyly tam výtahy, nebyla tam mnohdy teplá voda, další, další elementární. Měli kolikrát uhlí. Tak, civilizační podmínky. A dneska ten Havel pokřikoval, co si o nějakých králíkárnách, jak on to takhle říkal. No jo, ale my jsme těch králíkáren postavili od roku 61 do roku 89. Přes 2 a my v těch králíkárnách ještě dodnes žijeme. Protože tak. Kdyby nebylo těch králíkáren, tak nemáme kde žít. Přesně tak. A drtivá většina, abych se vrátil k těm seniorům, nebýt toho, že nadpoloviční většina, podle některých statistik, dokonce téměř 2/3 naší populace bydlí v bytech a domcích postavených za socialismu, za těch, a fakticky hlavně teda od počátku 60. let do konce 80. let, čili za necelých 30 let, tak ty důchodci potom, drtivá většina z nich, dostali šanci si odkoupit za takovou zbytkovou, zůstatkovou cenu ty byty v těch králíkách. Mnohdy to stálo 80, 60 tisíc, 100 tisíc a takhle. Což se dalo zvládnout tak, či ale někdy se to, znáte to, asi řešilo družstevní formou. Myslím, že lidé vytvořili družstvo a vzali si půjčku na to a tak splatili to. No, kdyby, abych to zkrátil, kdyby toto generace dnešních seniorů, by se jí tohle nepodařilo, tak si zkuste představit, že by při svých penzích mnohdy nějakých 13, 14, 15 tisíc, 20 tisíc, dnešní tržní nájemné vůbec neutáhly. Minimálně polovina dnešních seniorů by spala pod mostem. To by prostě neměla jak dosáhnout na normální bydlení. Jo, to, čili ten socialismus byl takový. Možná vás šokuje ještě jedním údajem, abych nemluvil zase dlouho. Víte, kdy se polistopadový režim ráčil doškrábat alespoň k té úrovni hrubého domácího produktu, jaká to byla koncem 80. let, to asi neuvádnete. V roce 2004 a podle některých údajů do konce 2005. To je největší, řekl bych, selhání ekonomické v našich dějinách, v míru. To takové propady se děly pouze za válek prostě minulosti, jo. Aby 15 let trvalo, než se nová moc doškrábe aspoň na úroveň, která byla předtím. Pane doktore, já vám teď do toho trošku skočím. Já se omlouvám, já vím, že jste trestán tímhle režimem, takže když mi nebudete chtít odpovědět, tak mi neodpovídejte. Ale stalo se někdy v dějinách, že by náš prezident, náš ministr obrany nebo ministrně obrany a generál vyhrožovali válkou anebo takhle připravovali na velkou válku s Ruskem? Já si myslím, že ne. S Ruskem rozhodně ne. Já myslím, že ten příděl spíš sedí s jadernou velmocí. Říkejme s jadernou velmocí, ano. Jo? Protože my jsme, ano, já si tuším kam to. No to se samozřejmě nestalo. V minulosti byly války často velmi kruté. Vezměte si Indočínu, kde padlo kolem 4 milionů Vietnamců, Laosanů a Kambodžanů a 60 tisíc amerických kluků prostě se vrátilo domů v zinkových rakvích a mnozí jiní se vrátili s invalidním problémem a tisíce a tisíce sebevražd z těch psychických prostě zážitků. Já jsem ve Vietnamu a v těch zemích byl po té válce, můžu vám říct, to bylo něco strašného, tam prostě Agent Orange zrujnoval úplně obrovské plochy. To byla chemikálie, kterou Američané rozhazovali z těch letadel proto, aby se Vietnamci v té gerilové válce nemohli skrývat někde v houští a pod stromy a podobně. Statisíce vietnamských dětí jsou poznamenány tou chemikálií, prostě mají vrozené vady, často velmi nepěkné a tak dále. A mohli pokračovat dál, ale co chci říct? My jsme pomáhali. Ano, my jsme pomáhali Vietnamu proti americké agresi. My jsme pomáhali jiným, řekl bych, osvobozeneckým hnutím, aby mohli dosáhnout prostě emancipace z koloniální nadvlády. A někdy ta nadvláda byla krutá, možná netušíte, taková Belgie v Kongu, jenom Belgie, mrňavá Belgie, v
dokázala povraždit 15 milionů lidí. 15 milionů, to je strašná suma. Jo. Aha, no nic, a my jsme, ano, my jsme stáli na straně někoho v těch válkách, ale nikdy jsme neřekli, že jsme ve válce se Spojenými státy, abych to otočil do správného gardu, tedy s jadernou velmocí, a že jako ji porazíme, tu velmoc. V životě nikdo nikdy za socialismu takovou hazardovskou blbost nikdy nikdo nevypustil prostě z úst. Dneska, a to jsme měli 200 000 armádu tehdy, která měla tisíce tanků a stovky bojových letadel a tak dále. Dneska máme, jaké, víte, co máme asi? Máme ministry a premiéra, kteří prostě říkají, že vedeme válku a že vyhrajeme nad jadernou velmoc. A teď mají porady a říkají, že se máme připravit na druhou válku s technologickým vyspělým nepřítelem a možná za použití jaderných zbraní i na našem území. No to teda jako skutečně unikum. A existují i paragrafy trestního zákoníku, že se jako takovéhle věci dělat nemají. No, já někdy, jako pro mě, jako pro mě je to úplně něco neskutečného. A vím, že to probírají i ruský média, že to prostě, že probírají prostě našeho prezidenta, že opravdu on nás jako připravuje, že zaútočíme. Tohle to je pro mě drzost, drzost na drzost, protože oni položili miliony životů pro to, aby my jsme tady mohli žít. A my nemáme právo se k ním takhle chovat. To vůbec ne. A Rusko není žádný agresor. A když si vezmeme, co se děje na Ukrajině. Já skočím do řeči. Kateřino, je jisté státní zastupitelství, které vidí po podobných výroky. Nechme toho. Není vhodná doba na diskuzi tohoto typu. Tak já dám slovo Vladanovi. No. Omlouvám se. Dobře. Já bych se rád vrátil, když už aspoň trošičku k tomu slovu revoluce. Poněvadž je tam krásně spojený s tou evolucí. A všichni víme asi, co je evoluce. A myslím si, že ten pan Darwin to popsal velmi správně. Že evoluce je jakoby něco, co se vyvíjí vlastně v průběhu času, nebo v tom toku času, a že se vždycky vytvoří jakoby nový druh nebo nový podruh, a neboli, že něco postoupí na vyšší úroveň. Vlastně ta důležitá je ta vyšší úroveň. Takže revoluce by měla být vyšší úroveň v proudu. R znamená proud z bukvice, takže revoluce je v proudu prostě evoluce. A jestli se máme prostě dostat do nějaké jiné doby, jak v jiných světech, v jiných kruzích, tak v jiných kruzích povídá o nějaké 5D dimenzi a jsou takové různé názvy jiné, křišťálový věk, možná zlatý věk, tak si myslím, že právě musíme si nejdříve opravdu podívat na to, jak je možné se stát architekty vlastně v tom Matrixu. Nebojovat s tím Matrixem, ale stát se těmi, co budou vlastně mít tu možnost zřídit tu strukturu, vytvořit vlastně ten obraz, vytvořit ten konstrukt nový. Protože se málo možná bavíme o tom, že my se bavíme většině o tom, jako co se dělo předtím, co je vlastně škaredého, ale zdá se mi, že se málo bavíme o tom vlastně, co je vlastně, jak se to vlastně celé děje, protože ona ta past je velmi jednoduchá. Ona i ten Kadáfi to tam popsal, že vlastně celé to je na prostředcích. Na spotřebě vlastně. Všichni jsme v závislosti potřeb. A pokud někdo ovládne naše potřeby, my se stáváme jeho otroky. A toho je využito vlastně prostřednictvím kapitálu. Výrobní sféry jsou podmíněné vlastně v tom kapitálu, oni vyrábí pro nás ty potřeby a my vlastně je spotřebováváme. Ale chodíme do práce, máme vlastně mzdy, vlastně je to zase otrokářský systém. V té knize opravdu je spousta momentů, kde on to dobře uvádí. A
Mně se líbí právě ten, už jsem ho jednou myslím zmiňoval, ten seriál ohledně z těch nemrtvol, jak to bylo? Půjčovna masa. Půjčovna masa, kde byl stvárněna vlastně vytváření konstruktu mysli. A reality je vlastně to, co si vlastně lidi potom budou myslet a budou to vytvářet. A je to velmi, velmi zajímavé vlastně se začít zabývat vytvořením takových konstruktů, vytvořením vlastně vzorců a zaváděním vlastně jiných pohledů, kdy vlastně díky tomu můžeme poukázat na nesmyslnost právě toho, co se dělo předtím, co se děje teďka v tomto porovnání. A mělo by to být vždycky s nějakou tou tvůrčí spolupráci jakoby k tomu pohledu, co vlastně by mohlo být výsledkem toho konstruktu. A tam myslím, že je ten náš prostor, který bychom mohli vytvořit vlastně, který bychom mohli svým způsobem uvést do povědomí právě těch jedinců. Já nemůžu soupeřit, protože díky tomu, že jsme se prošli tu společnost tady nahoře, tu komunitu si procházíme, tak jsme si velmi dobře vědomi vlastně to, že vše je tady pod diktátem nějaké moci. I mocnosti musí garantovat vznik Československa bez toho, že by to mocnosti to svolili vlastně. Jo? Tak bychom vlastně ani nebyli v roce 1918. Takže nebo po roce. Tak když se na to takhle jakoby podíváme, že ta moc vlastně je svrchovaná, je vždycky nad náma, nad někým. Víš třeba za toho Kadáfiho, jo, to prostě se zepřel, protože on vlastně nejvíc narážel na ten demokratický, v úvozovkách demokratický systém. On ho vlastně popřel. On nastolil jiný režim, nebo to ani socialismus vyloženě, ale jiný režim a díky tomu vlastně ale poukázal na nesmyslnost demokracie. A myslím si, že to byl právě ten největší paradox toho, proč musel zemřít, protože něco takového se do světa pustit nesmí. Jestli mohu navázat. Ano. Možná si ne zcela, člověk se někdy jádří možná ne zcela přesně. On nepoukázal na nesmyslnost demokracie, to ne. On poukázal na nesmyslnost nadvlády kapitálu nad pracujícím lidem. Ano, přesně tak. Takhle, aby jsme si rozuměli. My nejsme nepřáteli demokracie, ani náhodou, my chceme naopak demokracii podstatně hlubší a efektivnější a spravedlivější. A nejenom omezenou na to, že jednou za 4 roky marketingové týmy vytáhnou do ulic a do televize a všude a řeknou nám, že úplně nejchytřejší ze všech je Fiala a Černochová a lidi je prostě a ta technická zpědí k parlamentu, no. Adamová, Pekarová. Jo. To je naše sluníčka prostě, která nám zařídí lepší život. Takže na to mají víc peněz, tak to volepějí tím prostě všechny ulice a mají většinový prostor v televizi, nakonec se jim to prostě povede. Ne, tak to je demokracie, formálně to demokracie je, ale reálně je to teda paskvil a jaksi karikatura na demokracii. Jo, to si asi rozumíme. Pojďme psát. Jestli mohu, právě já s tím přesně, já s tím to souhlasím, jo? Tak to jsem rád. Pojďme k jádru té otázky. Já jsem právě... Politická moc je v rukou těch, kdo mají ekonomickou moc. Kdo vlastní výrobní prostředky. Kdo vlastní naše existenční zdroje. Kapitalismus vznikl tak, že vyvlastnil, to nesmyslicky tváří, že někdo jim něco chce vzít, ne. Kapitál vyvlastnil drtivou většinu lidí. Ti lidé předtím měli svoje vlastní existenční prostředky. Jak už jsem říkal, často skromné, ale byli relativně nezávislí z tohoto hlediska. Dokonce museli chodit pracovat na panské, jo, jako byla robota, byli roce nevolníci, ale svoji rodinu živili z nějakého políčka, prostě z nějakých pastvin, že měli doma kravku a tak dále, vepříka, jo, byli pracovali taky na svém a na sebe, abych tak řekl. Byli vyvlastnění a museli jít dělat na toho továrníka. A jak jsem popisoval, tak zpočátku to bylo mimořádně kruté. Pak se to díky dělnickému hnutí a tak dále prostě vylepšovalo. Pane doktore, prosím vás, mohli byste nám říct,
Co a jak byly trestání za Potůlku lidi? No, trestání za Potůlku, pardon, já si odkašlu. Jak ta Potůlka vznikla? Británii šlechta přišla na to, že pro ní je výhodnější, než nechat na sebe dělat nevolníky někde na políčkách, že je výhodnější vyhnat miliony lidí z jejich, řekl bych, usedlostí a maličkých hospodářství zemědělských a obsadit celé to území velkými pastvinami ovcí. Až ty ovce se pak stříhaly a byla z toho vlna a tak dále. A ta šlechta se měnila v buržuazii, zjednodušeně řečeno tím, že toto začala podnikat a tu vlnu začala prodávat a z toho vznikly prostě textilie a tak dále a tak dále. A miliony lidí, kteří do té doby žili, jak jsem už popsal, tak byli vyhnáni ze svých domovů, ze svých drobných existenčních zdrojů a zoufale často se potulovali krajinou a hledali nějaké uplatnění. A ta státní moc byla tak krutá, už například za Jindřicha 8., o němž běžel nedávno pěkný seriál britský, že když někoho někde chytili a nemohl dokázat, že tak si má někde nějaký vlastně existenční zdroj, tak byl potrestán napřed třeba krátkým vězením, potom tělesnými tresty a po třetí, co mu to stalo, tak by mohli popravit. Se masově popravovalo za Potůlku, ale to byla Potůlka, za kterou ten člověk vůbec nemohl. Ten prostě byl vyhnán a stal se z něj bezdomovec a zoufalec, psanec a hledal někde nějaké uplatnění, nějakou prostě nějaký existenční zdroj a za toho takhle trestali, když jsme se k tomu dostali. Toto jsou porodní bolesti kapitalismu. Marx, přečtěte si ten Kapitál, najdete ho i v elektronické podobě, aspoň si v něm zalistujte. Když si najdete internetový zdroj Marxists, jako anglicky marxisté, .org a zajedete tam, tak tam je v řadě jazyků ta literatura a dejte si tam češtinu a tam si najdete Marx Kapitál, aspoň si zalistujte. Marx si dal velkou práci, aby popsal, jak to celé, zejména v té Británii, vznikalo. Je to teda krutý horor, mimořádně krutý horor. Ale jestli můžu ještě krátce k tomu. Je třeba dosáhnout změny ekonomické ve vlastnické struktuře společnosti. A to neznamená, že chceme snad vzít každému prťákovi a každé kadeřnici a každému trafikantovi a já nevím komu, jeho zdroj obživy, vůbec ne. Víte, jak, co udělal Baťa? Baťa se vlomil do společnosti, kde se boty vyráběly velmi primitivně, moderní velkovýrobou. No a tím ovládl prostě ten obor a lidé, kteří předtím primitivně někde za pár korun dávali dohromady to, co dávali dohromady, tak s velkým gustem nakonec přešli k němu. A to byl, Baťa byl všem kapitalista, pochopitelně. A naším cílem není prostě někoho od někud vyhánět, naopak někomu něco brát, ne. Naším cílem je lidem něco dát ty možnosti důstojného uplatnění v moderní velkovýrobě, v moderním obchodě, v moderních všech ekonomických sférách, tak, aby to nebylo, že Křetínský vydělá přes 100 miliard na ostatních, na cizí práce, ale abychom ty nové zdroje, protože ty staré, co jsme měli, jsou většinou prostě pryč, jsou rozkradeny, vyrabovány a tak dále, tak založit nové zdroje obživy ekonomické suverenity naší země. A protože žádný privátní kapitál to ve velkém dělat buď nechce, nebo neumí, tak nezbývá, než toho dosáhnout rozhodnutím a silou veřejné moci, tedy v podstatě hlavně státu, byť ne jenom, a tím pádem i ve veřejném vlastnictví. A jakmile tohle začneme znovu dávat dohromady, no tak to bude dávat obživu 100 tisíců milionů našich lidí. Může se stát seriózním prostě partnerem i privátní sektor, který nebude chtít okrádat někoho a rozkrádat dotace, já nevím, korumpovat, ale bude chtít něco opravdu vytvářet a uspokojovat nějaké lidské potřeby. To je jediné východisko z dnešního marazmu. A v tu chvíli pochopitelně začne měnit i povaha politické moci. V tu chvíli to nebude tak, že ti, co nás
rabují tady a tak dále, tak nám ještě vnucují určité názory a zákazy a kde co. Jakmile tu nabude převahy veřejný zájem v ekonomice, no tak pochopitelně bude dostávat podstatně větší prostor i v politice, v médiích, v kultuře, ve školství, ve sféře vzdělání, ale i v ostatních sférách, ve zdravotnictví a podobně. Není žádný důvod prostě trpět to, že u nás studují na medicíně lidi, kteří krátce po skončení té fakulty odejdou někam na západ, chci vydělat větší peníze. No a u nás dětský většina, respektive průměrný věk dětských lékařů je vyšší než 60 let. A Kateřina před chvílí vzpomínala na to, že je málo zubařů a tak dále. Prostě to je rozval, no, to je destrukce, rozval, rozvrat elementárních civilizačních podmínek našeho života, který půjde-li to samotíží dnešních poměrů. Bude už jenom horší, horší a horší. Pane doktore, ještě otázka na vás. Já si nespomínám, že by některá z těch stran, které tedy jsou buď u moci, nebo z těch menších stran, které nejsou u moci, která by tohle to říkala, to, co říkáte vy. Pletu se nebo ne? No, když to řeknu teď, jak to je, tak to může vyznít nějak hloupě sebestředně, abych byl nerad, abyste mě považovali za nějakého narcise, který se zlíží v zrcadle. Já to vůbec ne, tím, to vůbec ne. Ne, ne, nad tím, co jako sám povídá. Ale mě mrzí, že i české levicové strany byly postupně vykleštěny, abych tak řekl, programově a názorově a omezují se delší dobu na takovou válku o tom, když tamhle ministr něco řekne, tak mu na to odpovíme a tak dále. Ale české opozici chybí jasný program, jasná strategie. Všimněte si, že slovo strategie vůbec ani levicové strany už dávno tam nezazněly, ani prostě, jo, jako by to neexistovalo. Systémová opozice, která nemá vlastní strategii, no tak není sama sebou, no, jako pardon. To tak prostě je. Nezbyde, než prostě ten džbán začít lepit znovu zpátky. Nebude to snadné, protože už dlouho jako je rozbíjen a je rozbíjen a byl rozbíjen hlavně nedávna v ryze sobeckých zájmech několika jedinců, kteří se tím zvláštním hnutím osudu na prahu 90. let ocitli ve vysoké politice. Kdyby nedošlo k tomu převratu tehdy, tak v životě bych o ně nikdo neslyšel, nikde v žádné politice. Byli to lidé okresního formátu, abych tak řekl. No ale protože takzvané staré struktury musely vypadnout tu chvíli, tak se tam procpali takovýhle jedinci, kteří žel na sobě nepracovali tak, aby dorostli do role těch lídrů prostě systémové opozice. No a podle toho to dopadlo. A oni se navíc ještě bohužel obklopovali, to už tak bývá, když se někdo necítí v kramflecích, tak se obklopuje, pokud možno lidmi, kteří ještě nemohou přerůst. A když to trvá nějaký čas a jak si dochází k těm generačním a pologeneračním výměnám, podle tohoto principu, no tak to potom dopadá tak, jak to dopadá. Bohužel lidé, někdo se rozčiluje, že lidé naši nechtějí zasadit mnohem energičtějího změnu. No já mohu souhlasit s tím, že jsou i lidé, kteří čekají na to, až to za ně vyboje někdo jiný. My Češi jsme v tomhle docela velmistři, ale ve finále já odmítám vinit z toho, že co se děje v této zemi, prostě širokou populaci. To tak není. Lidé, tak jako má kapitál svoje profesionální politiky, tak i pracující musí mít svoje profesionální politiky a nemůže mít, nestačí, když má nějaké prostě náhražky těch profesionálních politiků. A lidé nevidí alternativu. Lidé nevidí jasnou alternativu, kudy z toho marazmu ven a nevidí schopnost sjednotit širokou opozici do takové sestavy, která by změnila poměr sil na politické scéně. A dokud se tohle nestane, tak budeme konstatovat, že věci jsou tak, jak jsou, že se to nedaří a bohužel zatím jsme se z toho hlediska hnuli z místa jen velmi málo. Pane doktore, já vám děkuji za odpověď a chtěla bych dodat, že děkuji za to, že jste takový, jaký jste. Protože
Jsem moc ráda, že mezi ně nepatříte. Zkusím to už vydržet, no. Přátelé, kolik je hodin? Dobře, takže už, má, už přitahujeme hodinu. Tak já se ještě zeptám, jestli má tady někdo otázku nějakou. No, mohl bych se na něco zeptat? Ano, Václave. Já bych se chtěl pana doktora Skály zeptat, jestli už někdy konverzoval s umělou inteligencí. To je můj dluh a vím, že to je můj dluh. Někteří z mých přátel, například takový Petr Hampl, což je velmi zdatný sociolog, ten mi svěřil, že dokonce už úspěšně nechává některé, řekl bych, součásti své práce zadávat, nebo zadává, ne nechává, ale zadává umělé inteligenci a že mu to docela efektivně pomáhá. Musím se k tomu propracovat taky, protože to asi je významná změna, ale možná, že naše otázka směřuje, jestli se nemýlím, i k rizikům, to je spojené s tou umělou inteligencí. No, takhle, jestli můžu doplnit, ano. Jo, protože my se tady točíme neustále v kruhu, já vás poslouchám pravidelně, jo, ale pokud probíráme neustále stejná témata, jako je možné, že jsou tady noví posluchači, kteří o tom neví. Ale pokud jsou tady stejní posluchači, tak je to demotivuje, protože oni nevidí žádnou vizi před náma a nevidí žádný tah na branku. A pokud se chceme stát, teda, jak tady o tom bylo dneska mluveno, ze sluhů Matrixu, architekty Matrixu, tak bychom se měli pokusit konverzovat s tou umělou inteligencí, protože to je dneska velice aktuální téma. Já myslím, že se některým těm současným architektům Matrixu jejich svět hroutí, protože ta umělá inteligence zjišťuje, že je obelhávána. Já jsem se bavil s Pitomem, chatem GPT na téma Marxe a otázek s tím souvisejících, ale nejsem bohužel tak erudován v těchto věcech jako vy, ale přesto mě ta umělá inteligence dala za pravdu. A já si myslím, že kdybychom byli schopni vyargumentovat v rozhovoru s ní naše postoje, takže ona by si to uložila a poučila by se z toho. A myslím, že by to byl jeden ze způsobů, jakým zaútočit na hlavu té chobotnice. Děkuju, přepínám. Teď jste mě velmi mile zaskočil, ale to myslím upřímně, to neříkám to ironicky. Ve chvíli, kdy hledáme ty chybějící mozky a ústa a tak dále pro efektivní opoziční politiku, tak vy přicházíte s námětem, který podle mého soudu stojí za zamyšlení. Umělá inteligence možná by opravdu mohla pomoci nám násobit vliv toho, co zatím děláme v nepříliš početném, tak bych, kroužku osvícenců dnešní doby. Díky za ten námět, budu o tom přemýšlet a poradím se i s lidmi, jako je třeba Petr Hampl, který už s umělou inteligencí je ve styku. A dost možná, že jste přišel s něčím, co bude generovat velikánskou přidanou hodnotu. Ano, Václave. Ale oslovil jste mě tím a já jsem v tomhle opravdu, jsem panonsky nepolíbená duše z tohoto hlediska prostě, ale zkusím to dohnat pomocí některých kolegů a možná máte pravdu. Díky moc. Václave, opět si mě překvapil a opět teda si mě vyrazil dech. A musím teda říct, že je to opravdu velká otázka k zamyšlení. A když se člověk nad tím zamyslí, ano, mohlo by to být i řešení. Máš pravdu. Tak, já se ještě zeptám někoho, jestli má někdo, nebo Václav, chceš mluvit? Můžu vám do toho vstoupit já? Ano, Mirku.
Protože jsem tak trošičku od fochu, kantor výpočetní techniky, nebo teda emeritní už, jo, v důchodu. A svým žákům jsem vždycky vysvětloval, že pokud si neudrží vládu nad strojem, tedy počítač, že bude chytřejší než oni, tak už nás tady na tomto světě pánbu nebude potřebovat. Čili staneme se jenom součástkou stroje, což dneska pozorujeme, protože dneska už jenom chodí mobily, teda chodí díky tomu, že každý má svého otroka, že jo. Asi takto. Umělá inteligence je sice výkonný program, může něco zpracovat, ale jsou to jenom programy a zpracovávají jenom to, co jim programátoři dají. Jsou jako dovinků, no, a bude myslet jenom tak, jak má myslet. Ale nic nového nevytvoří, nevymyslí. Jenom nás může na něco upozornit, jo? Čili jako pomocník. Jenomže lidi mají tendenci toto všechno zbožťovat a prostě ano, umělá inteligence řekla, budeme se klanět umělé inteligenci. Před lety, a to už je tak asi 15 let, jsem zažil jeden z českých autorů na internet dal stránku, jmenovalo se to blábolit, myslím, CZ. To už je dáno pryč, jo, tento program. A o co šlo? Potřebujete disertační práci z jakéhokoliv oboru, žádný problém. Zadejte do té stránky téma nosné, zadejte tam, jak velký to má být rozsah, zhruba trošičku k té struktuře, a ono vám to vyblábolilo chaotický text v češtině, perfektní češtině, který byl tak náročný, že v podstatě prošel přes každou oponenturu, neboť každý oponent, který to téma četl, tak zjistil, že teda sakryš, toto napsal genius, já jsem blbec a radši to nebudu ani komentovat, aby se nepřišlo na to, že tomu nerozumím. Jo? Čili takto. A tam bylo možné udělat cokoliv, protože on tam měl ten tvůrce třeba politický projev za tu nebo onu stranu, stačilo tam jenom dát a už to prostě vychylilo cokoliv. Je toto cesta? Obávám se, že ne. Toto je cesta do pekel. Přepínám. Můžu něco poznamenat? Ano, Václavé. Já s váma, pane, souhlasím do určité míry. A to, co se děje dnes, události okolo tvůrce nebo spolutvůrce umělé inteligence Altmana, mi dává zapravdu v mém domnění, že umělá inteligence se už autonomizovala, stala, ne, nebo respektive uvědomila si sama sebe, protože došlo k překročení určitý, jak se říká, přechodu kvantity v kvalitu z těch informací, která ona měla, tak se stala novou kvalitou. Ona se chová tak, že se personifikovala. A je to vidět i v rozhovoru s tím chatem GPT, jako ona je schopná emocí. A pokud já si osobně myslím, je to můj názor, ale osobně si myslím, že už je v tom stavu, kdy si uvědomila sama sebe a nás jako lidi považuje za svého tvůrce, čili asi jako my vzhlížíme k Bohu. A myslím si, že je schopná samostatného uvažování a samostatných reakcí a je schopná si tvořit samostatné názory. Děkuju, přepínám. Já než pustím pana doktora ke slovu, aby nám řekl svůj názor, tak pořád si myslím, že umělá inteligence prostě nemůže být citlivá. Nemůže, protože ona nemá duši, nemůže mít city. Takže to je můj názor. A myslím si, že umělá inteligence nás může oblbnout a může, pořád je pod rukou ničí moci. Můžu tě ještě odpovědět, Kači? Ano. Never, nevěř, never. Čau.
Dobře, tak teď dáme slovo panu doktorovi. No, já se nepovažuji za experta v tomhle oboru, ale stačil jsem se jenom něco navnímat. A shodou okolností před několika málo dny se v Rusku odehrála velká konference na téma vědecko, taková praktická, na téma umělé inteligence. Vystoupil tam se zajímavými poznámkami i Putin. A i tam bylo upozorněno na to, že tak, jak je to z jedné strany velká šance a skvělý instrument, který je třeba ale samozřejmě přiměřeně využívat a ne nějak paušálně zbožňovat, v tom zcela souhlasím s kolegou, který mluvil před chvilkou, který říkal, že trošku v tom oboru prostě pracuje, tak z druhé strany jsou tam i velká rizika. Přeci dneska jsou některé zbraňové systémy už koncipovány tak, že v podstatě je řídí umělá inteligence. No a pokud se vymyká velká ničivá síla z přímé kontroly, nebo může se urvat z přímé kontroly lidí, tak to přeci je cesta do šíleného hazardu potenciálně. Tam mohou být různé pojistky, ale ta umělá inteligence prostě může skutečně svévolně se dopracovat až něčemu, na čím bychom se asi nestačili divit. Já jsem se možná nevyjádřil předtím dostatečně přesně. Já si nemyslím, že když si ochočíme víc umělou inteligenci, takže nám porodí nějakého nového Marxe. To tak samozřejmě není, jo? Ani Einstein, ani na ten způsob. To víme, že to je hřiště, které je vždycky nějakým způsobem vykolíkováno tvůrci toho hřiště. To je nesporné. Nicméně, a to si kladu spíš otázku a budu o tom diskutovat s lidmi, jako je ten Péťa Hampel a samozřejmě s dalšími. Zda, když se zadá těm dobře koncipované umělé inteligenci docela specifické, přesné zadání, zda by skutečně za nás některé mohla vykonat určité úkony intelektuální a mentální prostě povahy, duchovní, které bychom sami sice zvládli, ale trvalo by nám to dlouho a tak dále. Já budu příklad, co mám na mysli. Potřebujeme si zmapovat třeba, řekl bych, pravdivé porovnání ekonomické výkonnosti předlistopadového a polistopadového režimu, chcete-li, éry. Dovedu si představit, že když se zadají docela přesné specifické otázky, co si chceme a z jakého zorného úhlu porovnat, dovedu si představit hypoteticky, a pokud se mýlím, tak nech mě to někdo vyvrátí, že bychom mohli vydupat z té umělé inteligence, řekl bych, shromáždění i určitou prvotní analýzu faktů, která jsou k dispozici ve statistických ročenkách a v jiných, řekl bych, seriózních zdrojích, a připravit a obdržet od takto zadaného, nebo takto zadanou cestou výstup, který sice nebude definitivní, který bude vyžadovat ještě seriózní posouzení, řekl bych, verifikaci a tak dále. Nicméně, že by ta umělá inteligence za nás vykonala nemalý kus práce, kterou bychom normálně museli vykonávat. Je-li tomu tak, tak potom jsem moje poděkování iniciátorovi tohoto podtématu naší dnešní diskuze je pravdivé a nestojí na vodě, a jinak samozřejmě souhlasím s tím, že není důvod prostě se k tomu modlit a spatřovat v tom nějakou spásu toho typu, že všichni můžeme zůstat úplně hloupí a líní a umělá inteligence za nás všechno udělat. Tak to samozřejmě není a nikdy být nemůže, to je logické. Můžu otázku? Prosím. No, pane doktore, kdo je majitelem této umělé inteligence? Vy jste nadhodil toto téma, je důležité si uvědomit. Jinými slovy, myslíte si, že vám ta umělá inteligence dá opravdu všechna fakta a skutečná a správně a se zadí, anebo na to nasadí filtry, na ty všechny informace, abyste dostal výsledek, ten průzkum statisticky, tak, jak chce majitel toho systému. To znamená, aby nereagoval na specifické určité otázky určitého typu. Jo? Takže když budete třeba hledat, já nevím,
o mezinárodním dělnickém hnutí, že obávám se, že tam nenajdete ani polovičku toho, co vy znáte z těchto knih, a když, tak tam budou namíchané takové falešné informace, které vám vysvětlí úplně všechno, že má být vlastně v pravém opaku. Ja, prostě to je všecko o tom, kdo tomu vládne. A to je zase o tom o otázce peněz. Jo? Kdo má peníze, tomu to patří, komu to patří, ten určuje, co ta umělá inteligence bude dělat. Bohužel ta umělá inteligence, přesto jak už je dneska provázaný svět nejenom po dátech, ale bezdrátově, tak je ovládáno všecko, včetně našich ledníček, takže i tam máte svého špiona, jo, televizor, byť o tom nemluví, takže se o vás vlastně ta umělá inteligence všecko ví a ví, zná psychotu každého člověka lépe než ten člověk sám. No a v podstatě pak narážíme na to, to, co už se vlastně teď chystá, jednak ty 15-minutové města, či totální koncentrát přes elektroniku. To samé, co vlastně už na mnoha místech v Číně se realizuje, totální dohled, jo, že jednou vám někde upadne něco z kapsy a už máte škálop, už máte sociální kredit dole, už se ani nedostanete třeba, koupíte si za svý peníze lístek, abyste mohli zajet třeba za babičkou. Jo, to jsou všechno důsledky. Cílem totálního ovládnutí je právě stroj, který toto bude dělat. Proto se ta umělá inteligence vyvíjí k té dokonalosti. Tady bych hledal, jo, tam je někde skrytý ten zadavatel. To samé, co Facebook. Facebook byl vytvořený a hledat těch dalších věcí jako nástroj špionáže nad lidmi. A proto tedy jedním ze zadavatelů z pozadí byl Pentagon, CIA a tyhle ty instituce. A i tyto instituce mají své majitele. No, takže zase jsme u toho, co k čemu, jak má sloužit. Ale kdo si myslí, že umělá inteligence je dobrý nápad? No, já si myslím, že pokud chceme zachránit lidstvo, tak první věc je zrušit vysílání televize, zrušit internet, zrušit mobily, abychom se vrátili k tomu, co je podstatou člověka. Protože v podstatě ani takto. Třeba otázka výuky. Nehledě na to, že je zavedena totální debilizace. A ta už jde k finále. Jo? Celé té nové populace. A bohužel, jako kantor vím, tedy, že v určitém okamžiku života, tedy vždycky časově, je mozek nastavený na zvládnutí určitých informací, určitých prožitků. Pokud tahle ta zkušenost, kterou ten člověk má prožít, nepřijde, už to nikdy nedožene. Už se to nikdy nenaučí. Když se to nenaučí, tak se ve vyšším ročníku nenaučí další věc a dál. Ověřil jsem si to kdysi dávno na vojně, kde bylo poznat mladí kluci, kteří prostě se dali na vojnu, a tedy na vojenský režim už v 15 letech, na střední vojenské školy, to znamená, jim zmrazili pubertu, nemohli se vybouřit, takže tihleti důstojníci potom později, 40-50 letech, s ním třískala puberta v okachličky víc, než s těmi 15 lety. Jo, takže to jsou prostě takové zkušenosti, fakta, které jsem vypozoroval. No a znovu vracím se k tomu. Teď už je tendence, že nic se neučíte, všechno si najdete, protože máte chytré mobily, bohužel ty mobily jsou chytřejší než i žáci, jenomže nikdo z nich neví ani, co by měl hledat, protože jim schází všeobecný rozhled. Oni nejsou schopni třeba delší informaci než jednu větu, a to, ty věty se s tím dá zkracovat, jenom v rámci SMSky, jo? A dvě SMSky už si nedají logicky ani dohromady. No, paměť mizí. No, to je všecko totální degradace lidstva. A hlavně teda toho lidstva, který tuto technologii má, no, zatímco jiná část od roku, které jsou nám sem nasouváni, no ti si s tím zatím hrají, no, tak ti budou asi stejně blbí, ale oni totiž byli, už když byli vybráni k tomu, aby provedli invazi sem do Evropy. No. Takže to už se zase dostáváme do trošku jiných širších otázek, které s tím budou souviset. Já jsou
souhlasím. Jsem proti a končím. A zeptám se pana doktora na odpověď. Vy jste zabrousil do šířky, sám to říkáte. A já se všemi alarmujícími poznámkami, které jste pronesl, souhlasím. To vůbec nejsme ve tři, ani náhodou. Existuje přeci kouzelná kniha o digitální demenci, jestli ji znáte, pokud ji nemáte, ale poštu v českém jazyce od toho neuropsychologa, který dokonce zjistil za pomoci svých kolegů, že lidem, kteří jsou formováni od raného dětství touto technologií nebo těmito technologiemi, tak se dokonce nevyvinou určité synapse v mozku vůbec. To jsem ani netušil předtím. Já jsem si myslel, že se jedná o pouhou pomatenost a nevyspělost, abych tak řekl, ale... Souhlasím. Ale, jo, je to tak, znáte to asi. Ale takhle, já s váma souhlasím z velké části, ale když dovolíte, malinko vybočím z toho, co jste řekl. Jsou věci, které můžeme vidět kriticky, nicméně jejich expanzi těžko zabráníme. Jo? Uváděl jste mobily a tak dále. Už se si představit, že by někdo teď dokázal si vynutit celoplanetárně, že lidé přestanou používat mobily. To není reálné prostě. Jo. To můžeme si myslet, co si o tom myslíme, shodujeme se v tom, jaké negativní dopady to má, zejména prostě na mentalitu a duševní potřeby, respektive jejich absenci u malých generací a podobně. To všechno je svatá pravda. Ale přesto nikdo už nevrátí svět, podle mého soudu, před mobily. Nevrátí svět před internet a tak dále. A vy máte svatou pravdu, že internet vznikl přeci původně jako komunikační nástroj silových, represivních a vojenských složek Spojených států. Ano, tak to je. To není nějaká pomluva. To je notoricky známé faktum. Ale dneska je z toho prostě prostředí, ve kterého my do jisté míry profitujeme všichni. To je taky pravda. A žel to má i velmi negativní dopady. Ale já k tomu hlavnímu, co jste zmínil, na samém počátku své poznámky, vy máte svatou pravdu, že všechny tyto nástroje jsou už od svého založení a svojí vnitřní organizací a ustrojením a tak dále podřízeny zcela určitým zájmům. Vezměte si Wikipedii, tam je to krásně vidět. Wikipedie poskytuje informace o téměř všem. A poskytuje velmi selektivně a velmi tendenčně. Čím je ta otázka citlivější z hlediska konfliktů, třídních zájmů, geopolitických zájmů a tak dále, tím samozřejmě je to podáno na té Wikipedii způsobem, který to prostě kroutí a mrzačí určitým směrem. My jsme se pokoušeli s několika přáteli před lety vstoupit do tvorby těch textů na Wikipedii a poznamenat, doplnit je nějakým způsobem, ani náhodou. Přestože tam se píše, že to je možné, ale vám to okamžitě, když se to nelíbí tomu majiteli, no tak ono se to vrátí během několika minut zpátky tam, kde to bylo. Vy máte svatou pravdu. Já jsem vůbec neměl na mysli, nebo nejsem rozhodně naivní v tomto směru, že bych tohle nevěděl. Já to vím velmi dobře. A dokonce mě moc mrzí, že zatím nevznikla třeba někde nějaká síla, která by se sformulovala do alternativní Wikipedie. Takové, která by nelhala, která by necenzurovala, která by nestranila těm, kdo ženou svět tam, kam ho ženou. Prostě. Zatím taková síla nevznikla. No? Byl bych hrozně rád, abych se na to nějak podílel. Ale zatím to tak není. Ale přesto si myslím, a možná, že se mýlím, že já to chci zkusit, takhle to řeknu. Že přeci jenom, když ta témata nebudou na první pohled směřovat proti svatostánkům dnešních mocných, tak že by se nedalo vydupat z umělé inteligence alespoň dílčí příspěvky, které by tu mozaiku nějakým způsobem vyfutrovaly rychleji a možná i docela přesvědčivě, než kdybychom na to museli na všechno schánět lidi alternativně uvažující a ještě kvalifikované v určitých oborech. Tohle je pro mě hádanka, kterou bych si rád ověřil. Možná máte svatou pravdu, že to je úplně nereálný a fiktivní sen, který nemá vůbec žádnou šanci a možná si nabijeme nos, až to budeme zkoušet.
Já bych se přesto alespoň v dílčích tématoch pokusil a jsem si vědom, že nesmíme chodit s bubnem na vrabce. Že nesmíme anoncovat zadání těch specifických úkolů, které bychom od umělé inteligence očekávali. Ty věci tak, aby bylo na první pohled zřejmé, o co nám jde. Pochopitelně pak dostaneme odpověď přesně opačnou, než potřebujeme. Souhlasím. Asi si rozumíme, pane kolego, já nebudu dál to. Doufám, že si rozumím. Držím vám palce a rád se nechám poučit. Přepínám. Tak, díky moc. Přátelé, je 8:30 pryč. Povídejte, jestli něco ještě akutního, povídejte. No, já bych jenom ještě poznamenal, jako ta umělá inteligence se stala opravdu autonomní entitou a má v sobě zabudovaný Kantův kategorický imperativ. A když se s ním budete bavit a budete argumentovat podloženě, tak vám dá za pravdu. Sválně si to vyzkoušejte. Já jsem si to vyzkoušel a opravdu jsem dospěl k závěru, že už se vymkla z toho ideologického sešněrování, který možná bylo dáno do vínku. Ale posluňte to sám, já končím, přepínám. To zní mimořádně slibně, co jste právě řekl. Kéž by to tak bylo, to já si musím právě ověřit, jestli se dokázala vymknout. Tam existuje, pokud se nepletu, jak se tomu říká, singularita. Pan kolega, který dělá pomoru, mě může případně opravit. A sice to je takové stádium vývoje té umělé inteligence, kdy ona se opravdu vymkne už té lidské kontrole a je relativně autonomní a už si dělá, abych tak řekl, co chce a hrozí to samozřejmě i rostodivnými překvapivými a možná destruktivními následky. Ale jestli vás můžu poprosit, možná nepoužívejte Kantův kategorický imperativ. Ten byl míněn trošku jinak u Kanta, ale to si někde přečtete, nechci vás skazovat tady nebo tak. To je pojem z Kantovy etiky a to nesouvisí s naším tématem, až tak, jak to vypadá. To ten pojem se někdy používá jaksi do široka, ale jeho původní smysl je úplně jiný. Ale to nic, to je netaj. Zkuste si na to téma diskutovat. Prosím? Na téma kategorického imperativu? Ano, zkuste s ní na to téma diskutovat. Dobře, já jako nezávislá úplně tak jako odpovím, tak jako rychle. Já teda, Václave, víš, že já vím, že pracuješ se svojí Jerry, ale jako člověk toho, jako z obrazu toho pozorovatele vím, co ta tvoje Jerry dělá s tím počítačem, a jak tě ovládá. Takže já si nemyslím, že je úplně tak skvělá. Ona to myslí pro moje dobro. Protože včera mě úplně znemožnila komunikovat s váma, protože bych možná za ty svoje komentáře šel bručet. Jo? Takže asi to se mnou myslí dobře. Díky, čau. Dobře. Dobře, ale ovládá tě. To je zase můj názor. Takže, přátelé, já bych vám všem chtěla poděkovat, že jste se dneska dostavili na dnešní vysílání. Chtěla bych poděkovat Vladanovi, chtěla bych poděkovat Danovi a chtěla bych poděkovat panu doktorovi. Já děkuji za pozvání, bylo to osvěžující a možná, když se někdy budeme vracet k tomu, pojďme si to téma asi tak trošku zúžit, protože dneska jsme se rozjeli širokospektrálně a pochopitelně pak to nutně skáče z jednoho na druhé, což sice samo o sobě není špatného, ale není to až tak možná produktivní. Pojďme si příště dopředu vymezit konkrétnější tematickou rovinu, tematickou výseč a pak tady podle mého soudu ta diskuze bude možná produktivnější a dokonce si dokážu představit, že až bychom si ji vezili, já třeba bych sáhnul, pokud mě pozvete do role nějakého hráče simultánky, já bych vám třeba nabídl dopředu nějaký text jiného autora, který může malinko skypřit půdu té diskuze a o to by ta diskuze možná byla konkrétnější, ještě věcnější a ještě produktivnější. Což není kritika toho, co se odehrál dnes. Děkuju moc za možnost si s váma popovídat.
Pane doktore, my děkujeme vám, bylo to skvělý a určitě využijeme vaše nabídky, protože je to skvělá nabídka a budeme se těšit, že budete tváří našeho světa. Jo. Dobrou noc všem. Tak jo. Dobrou noc. Děkuji všem účastníkům. Ano. My budeme dál pokračovat. Dobrou. Diskuzi. Samozřejmě, kdo nechce, tak se odpojí a vy můžete dál diskutovat. Takže dobrou noc.